Milí posluchači, dnes ve středu 28.7.2021 budeme mluvit o celostátních manifestacích v Itálii, speciálně o té, které jsem se účastnila osobně v Padově. Dále mám pro vás třetí díl o islamizaci ve věznicích, tentokrát v Belgii. Dále probereme kritickou situaci, tedy státní převrat v Tunisku, kde je zmražen na 30 dní parlament a jaké neblahé dopady to může mít na Itálii či Evropu. A jako předvoj kulturního večera uslyšíte politologa Tomáše Doležala, který komentuje další provokativní setkání sudetoněmeckého Landsmannschaftu a připomíná některé důležité momenty historie našeho národa, abychom nezapomněli, jak to všechno bylo. Jeho článek vyšel na Protiproudu. Přeji všem pěkný poslech. V sobotu 24.7.2021 jsem se účastnila jako reportér manifestace v Padově. Ve stejnou hodinu, tedy v 17.30, se konaly podobné manifestace po celé Itálii. Tyto manifestace byly organizovány a svolány na sociálních sítích během 2 dní a byly to manifestace apolitické. Stalo se tak po vystoupení italského premiéra Draghiho na tiskové konferenci po tom, co zasedal vědecko-technický výbor, který probíral pandemickou otázku a nová nařízení. Přítomen byl také ministr zdravotnictví Speranza. Jak se všichni obávali, tak toho 22.7.2021 byla oznámena nová restriktivní nařízení a rozšířena povinnost takzvaného zeleného certifikátu do mnoha sfér běžného života a činností. V Itálii se nejvíce používá název Green Pass. Ta oznámená opatření jsou neakceptovatelná a nejsou dost dobře aplikovatelná. Je to evidentní nástroj psychického nátlaku na obyvatelstvo k vakcinaci. Potvrzují to i nestoudná slova premiéra Draghiho, která hluboce zasáhla většinu obyvatel Itálie. Jak tedy vypadá násilná agitace na vakcinaci v Itálii? Premiér Draghi vyzval na tiskové konferenci Itálii, aby se naočkovali, a to okamžitě. Dále prohlásil, výzva nedat se očkovat je výzvou k smrti. V podstatě, když se nenaočkuješ, onemocníš a zemřeš, nebo někoho usmrtíš. Nenaočkuješ se, onemocníš, nakazíš, on, ona zemřou. Tak to je. Toto video z titulky jste mohli vidět na mém Facebooku. Do poznámky autora titulek jsem připsala. Plně respektuji právo na svobodné rozhodnutí, ať je jakékoliv. Odsuzuji nátlakovou kampaň na bázi teroru a diskriminaci nenapíchnutých. Ještě chci upozornit, že tato Draghiho slova jsou odpovědí na otázku jednoho novináře, největšího italského mainstreamového deníku, který tu otázku položil vyloženě zaujatě proti Salvinimu. Jméno úmyslně neuvádím, nechci mu dělat reklamu. Nyní malinko odbočím, ale váže se to k tomu, jak Draghi označil nevakcinované lidi prakticky za vrahy. Dostal jsem totiž zprávu, že se takto vyjádřil vůči nenapíchnutým odpůrcům covidácké vakcíny 16. července také Biden. Řekl, že jsou to vrazi. Každý ať se sám zamyslí, jestli tam najde souvislost. Může se snad nazývat náhodou stejný nátlak a postup v současném vývoji dění na zemi? Další věc, která nadzvedla informovaným lidem mandle,
je to, jak Mario Draghi vyřkl naprostou lež. A to, když prohlásil, že je zaručeno, že očkovaní lidé nejsou nakažliví. Toto Draghiho prohlášení ve své násilné očkovací agitaci odporuje vědeckým poznatkům. Na stránkách EMA je jasně napsáno. Dosud není známo, kolik očkovaných lidí může být stále schopno přenášet a šířit virus. Davy svobodných lidí na toto jeho prohlášení a nařízení reagovali opravdu v obrovském počtu. V Padově jsem na náměstí Piazza Duomo viděla slušné lidi všech věkových kategorií, skupinky přátel, kolegy, rodiny s dětmi a nechyběli ani studenti. Nenastala žádná kritická situace. Policie nemusela řešit žádné nepokoje, což mi bylo na konci manifestace agentem policie potvrzeno. Lidé na náměstí žádali svobodu rozhodování. Všichni už mají dost represe znásobenou novým zeleným certifikátem neboli propustkou. Rodina s dětmi od 12 let musí mít v restauraci v uzavřených prostorách zelenou propustku, a to i pro děti. Kolik bude ta pizza ty rodiče stát? Testy nebudou hrazeny. Pouze experimentální injekce je zadarmo, a to je jen jeden příklad nátlakové formy. Když jsem procházela mezi lidmi na náměstí, zaujaly mě cedule s následujícími slogany. Tento první je napsaný opravdu dobře. Věda zotročená mocí si nezaslouží důvěryhodnost. Scienza a servita al potere non merita credibilità. Ale i další jsou velice výmluvné. Svoboda, ne Green Pass. Libertá, no Green Pass. Ty posloucháš, aby to skončilo, ale dokud budeš poslouchat, neskončí to nikdy. Ne Green Pass. Tu obedíši, perché finisca, ma finché obedíši, non finirà mai. No Green Pass. Spojení proti antikonstitucionální povinnosti. Unity. Contro l'obbligo anticostituzionale. Vakcíny ano, svobodná volba, ne Green Pass. Vaccini sì, libera scelta, no Green Pass. Svoboda volby, libertà di scelta. Draghi, předtím než promluvíš, studuj. Draghi, prima di parlare, studia. Na druhé straně cedule bylo Speranza. Zodpovídáš za chybějící pandemický protokol. Speranza je italský ministr zdravotnictví. Speranza rispondi del mancato protocollo pandemico. Green Pass, tedy zelená certifikace, pošlapává ústavu. Mattarella jsi zbytečný. To je italský prezident. Green Pass calpesta la costituzione. Mattarella sei inutile. Když se nespravedlnost stane zákonem, rezistence neboli odpor se stane povinností. Quando l'ingiustizia diventa legge, la resistenza diventa dovere. Včasná léčba, svoboda volby, léky na včasnou léčbu existují. Nejsme pokusná zvířata. Cure precoci, libertà di scelta. Le cure precoci esistono, non siamo cavie. Hledám dobrého právníka, odborníka v sektoru školství. Cerco bravo avvocato, esperto nel settore scolastico. Zde se hovoří právě do budoucna o tom, že budou chtít zřejmě zařadit povinné očkování učitelům. Zaujal mě transparent jedné paní, cituji. Zastavte diktaturu, zastavte korupční novinářství, ne propustce, respektujme článek 13 ústavy. Stop dittatura, stop giornalismo corrotto, no lascia passare articolo 13, rispettiamolo. Článek 13 ústavy Italské republiky ze dne 22. prosince 1947 stanoví, že osobní svoboda je neporušitelná, není povolena žádná forma zadržení, dozoru nebo osobní prohlídky ani jiné omezení osobní svobody, jen když by se to stalo odůvodněným aktem soudního úřadu a jen v případech a způsobem zákonem stanoveným a tak dále.
Na druhé straně této cedule bylo napsáno: diktatura zabíjí více než covid. V tomto zeleném certifikátu není nic zeleného. La dittatura uccide più del covid. Non c'è niente di green in questo pass. Tento transparent se mi zdál velice zajímavý a tak jsem se rozhodla paní oslovit. Zeptala jsem se jí, z jakého důvodu se nachází na tomto náměstí. Děkuji vám všem. Díky všem lidem, kteří jsou zde, což vyžaduje také trochu odvahy, abyste mohli říci, co si myslíte. Bohužel jsme všichni cenzurováni. Je to příležitost být spolu, ukázat, že nespíme, že jsme nepřijali tyto podmínky, toto vydírání, abychom mohli pracovat, abychom mohli žít, abychom si mohli myslet, co chceme. Naši rodiče a naši prarodiče bojovali za tuto svobodu a my chceme, aby tato svoboda byla předána i našim dětem. Díky všem, díky za to, že jste tady a také paní Monice, která se mnou udělala rozhovor. Děkuji. Dále jsem zahlédla další originální nápisy. Z Gestapa do Greenstapa. Pod nápisem byl zobrazen QR kód. Dal Gestapo al Greenstapo. Zelený pas nebo pastva. Pod tímto nápisem byla namalovaná ovce, u které je místo obličeje namalován čtverec s nápisem Zde nalep svoji fotku. Green pass, opáskolo. Incola qui la tua foto. Tyto dvě cedule měla skupina lidí s připíchnutýma žlutýma hvězdama na tričku. Na těch hvězdách měli přeškrtnutý nápis Green Pass. Na hlavě měli papírovou čelenku s přeškrtnutým nápisem Pass, což v tomto konceptu znamená propustka. Rozhodla jsem se požádat jednu ženu z této skupiny, jestli by mi i ona mohla říci, z jakého důvodu se nachází na tomto krásném náměstí. Zde je její odpověď. Protože nelze žít s maskou na tváři, s omezeními a mít tuto zelenou propustku prakticky na každém kroku vašeho života. Prakticky svoboda je zrušena a Evropa, která by měla být kolébkou svobody, se stala fašistickým státem, nebo jak tomu chcete říkat. Manifestace jsou dnes na všech náměstích v Itálii, nejen zde. Všimla jsem si akcentu a zeptala jsem se, odkud pochází. Odpověděla, že je ruská a pokračovala. Nemoc již není tak závažná. Virus existuje, nejsem tu proto, abych o tom diskutovala. Ale není to mor. Během moru zemřelo 25%. Jsem průvodkyní, vím to velmi dobře. Teď nezemřelo ani 1%. Dále jsem se zeptala, vidím, že tuto věc srovnáváte s fašismem a proto jste také dala žlutou hvězdu? Ano, protože víme, co to znamená. Nejdřív zavřou zde a potom tam a tady a pak zavřou všechno. Poděkovala jsem za rozhovor a když jsem jí řekla, že pocházím z České republiky, tak radostně odpověděla, že jsme slovanské sestry. A nakonec názory dvou pánů. Jeden řekl, že jsou zde, aby manifestovali proti těmto kriminálním zákonům, proti povinné vakcinaci, je to velmi závažná věc, která se děje. Druhý řekl, že manifestace nejsou jen zde, ale že se to děje po celé Evropě, protože Evropa je pod útokem a že po dvou světových válkách zde máme třetí. To, že nás chtějí přinutit k očkování, abychom přežili, je výmluva. Nelegální migrace také naznačuje mnoho věcí. Náměstí volá po svobodě. Libertá.
pátek si o manifestacích v Itálii povíme více ve společném pořadu se studiem Kladno a probereme také stále rostoucí nelegální migraci. Nyní mám pro vás připraven další slíbený díl na téma terorismus dle italského autora Pietro Bona. Třetí díl se týká Belgie a povíme si, jak tento stát bojuje s náboženskou radikalizací ve vězeních. Fenomén náboženské radikalizace islámských vězňů ve věznicích nezná hranice, ovládá Evropu i Asii a je přítomen ve Spojených státech i v Latinské Americe, aniž by byla opomíjena všudy přítomná přítomnost radikalizátorů mezi Afrikou a Oceánií. Pracovníky zla mohou být kaplani s neškodně vypadajícím turbanem nebo vězni, kteří mají za sebou zločiny z nenávisti, kteří využívají hodiny vzduchu a společných prostorů k přeměně psycholabilnějších subjektů na radikální islám. Jsou to často mladí lidé, kteří se více zajímají o kriminalitu než o náboženství. V obou případech je však výsledek stejný. Úvod do věci džihádu vyzbrojeného novým rekrutem, nebo spíše budoucím mučedníkem. Ve staré Evropě, kde se pracovníci zla zakořenili od Skandinávie do bývalé Jugoslávie, existují národy, které radikalizace islámské vězeňské populace velmi zatěžuje. Po prozkoumání případu Francie, která hostí šestinu všech vězňů pro islamistický terorismus a radikalizovaných na kontinentu, nastal čas prohloubit dokumentaci Belgie. Další země, kde se ideologie ozbrojeného džihádu zakořenila jak na předměstích, tak ve vězení. Situace v belgických věznicích. V belgických věznicích se střetli jedni z nejobávanějších ozbrojených džihadistických vojáků posledních let. Abdelhamid Abaoud, syn slavné čtvrti Molenbeek, byl jedním z nejplodnějších radikalizátorů frankofonní Evropy. Salah Abdeslam, jediný přeživší terorista útoků v Paříži dne 13. listopadu 2015, kterého konvertoval Abaoud na radikální islám během pobytu ve vězení. Bratři Khalid a Ibrahim El Bakraou, spoluautoři Bruselu 2016. Podobně jako ve Francii, etnické složení belgické vězeňské populace naznačuje, že existuje problém z hlediska chybějící integrace. Protože se zdá, že muslimové, kteří tvoří asi 6% celkového národního obyvatelstva, představující 20 až 30% vězeňské populace. Nadměrné zastoupení, které spolu s přeplněností, protože Belgie má nejvyšší míru přeplněnosti věznic v Evropské unii. 121 vězňů na každých 100 dostupných míst, to jsou data z roku 2020, významně komplikuje dohled nad rizikovými vězni a současně brání fungování programů sociální reintegrace a deradikalizace. Údaje o náboženské radikalizaci vězňů islamského vyznání v belgických věznicích vykreslují ponurý obraz, ale nepochybně lepší než ten francouzský. Podle nejnovější zprávy Mezinárodního střediska pro studium radikalizace z roku 2020 je v belgických věznicích 136 vězňů odsouzených za teroristické trestné činy a 165 až 450 osob náchylných k radikalizaci. Počty poskytnuté generálním ředitelstvím vězeňských institucí opět ve vztahu k roku 2020 jsou mnohem nižší než počty poskytované Mezinárodním střediskem pro studium radikalizace.
Usvědčených z terorismu a údajně radikalizovaných je 160, neboli 1,7% z celkové populace vězňů. Více než 370 radikalizovaných vězňů se dostalo na svobodu od roku 2012 do současnosti. 60 radikalizovaných vězňů trest dokončí do konce tohoto roku. Mírný optimismus úřadů. Počet vězňů odsouzených za terorismus a nebo považovaných za konvertity k radikálnímu islámu v posledních letech klesá z 250 v roce 2018 na 160 v roce 2020 s přihlédnutím k číslům generálního ředitelství věznic na místo údajů Mezinárodního střediska pro studium radikalizace. Proto belgické úřady hovoří o fenoménu náboženské radikalizace mírně optimisticky. Navzdory přetrvávajícím problémům s integrací na mnohonárodnostních předměstích velkých měst, na které poukazují pravidelné městské revolty, se zdá, že belgické orgány nalezly řešení problému náboženské radikalizace ve věznicích. Izolace nejvzpurnějších radikalizátorů, rozlišování na základě nebezpečnosti a recidivy zadrženého s cílem obejít překážku přeplněnosti vězení, vysílání imámů ve funkci duchovní podpory a v neposlední řadě přesun náplně programů sociální reintegrace, zderadikalizace k odpojení ve smyslu odprštění se od ideologie. Základem úspěchu belgického modelu, jehož účinnost bude měřitelná pouze ve střednědobém až dlouhodobém horizontu, se zdá být metoda odpojení. Tam, kde nelze deradikalizovat, protože tato ideologie působí na jedince moc silně, pracovníci se snaží pacientovi vštípit pocity deziluze z minulosti. Zdá se, že terapie vzhledem ke snížení recidivy mezi vězni za islámský terorismus funguje. Deziluze je ve většině případů předpokladem odpojení, oddálení, otupuje pocity nenávisti vůči společnosti a zvyšuje pravděpodobnost úplného odmítnutí minulosti. Deziluze však nemusí stačit, protože stejně jako ve francouzském případě musí být problém vyřešen na počátku, a to na multietnických předměstích v různých mini Molenbeek, které se šíří z Bruselu do Antwerp a ve kterých se nerušeně válí náboráři narkogangů a kazatelé nenávisti, kteří nikdy nespí. Deziluze nebude stačit. Bude nutné se integrovat. Skutečně se integrovat. Dále se podíváme na informace na téma politika s názvem Měkký převrat v Tunisku, poslední arabské jaro a Tunisko je krůček od hospodářského a finančního krachu. V Tunisku, kolébce arabského jara roku 2011, se jedná o měkký převrat. Tato země je po celé měsíce uprostřed hluboké hospodářské, politické a sociální krize, která by mohla mít důsledky i v Itálii. Alessandro Scipione z Insight Over ten předpověděl již letos v květnu, nepružný prezident republiky Kais Saied skutečně použil článek 80 ústavy, který umožňuje hlavně státu převzít moc v případě bezprostředního nebezpečí, které ohrožuje instituce národa, bezpečnost nebo nezávislost země a která brání normálnímu fungování státu.
S podporou armády prezident Robocop, přezdívka, která dobře zapadá do jeho rigidního stylu profesora ústavního práva, jedním tahem vyhnal své hlavní soupeře. Je to premiér Hisham Makiči a předseda parlamentu a vůdce islámské strany Ennahda Rashid Ghannouchi. Krátce před ústavním pučem byly ulice hlavního města Tunis přeplněné naštvanými protestujícími kvůli špatnému řízení pandemie COVID-19 ze strany úřadů. Toto město je vzdálené hodinu od Říma a je to více na sever od Pocala, sicilského přístavu, kde se vyludějí migranti. Tuniská krize rozhodně není blesk čistá jasná. Od ledna ve skutečnosti byla země ochromena politickou krizí kvůli válce tří předsednictví. Sahid ve skutečnosti vždy odmítal přijmout přeskupení vlády provedené Makičim za podpory Ghannouchiho, vůdce islámského hnutí Ennahda, za účelem odstranění prezidentových mužů v exekutivě. Prezident profesor se postavil do cesty, odmítl svolat přísahu nových ministrů a obvinil čtyři z nich ze střetu zájmu. Výsledkem je, že vládní akce byla paralyzována déle než 6 měsíců. Nezaměstnanost vzrostla na 18%, očkovací kampaň proti covidu byla neúspěšná a Tunisko spadlo do čtvrté vlny koronaviru a zhroutil se celý zdravotní systém, píše Scipione z Inside Over. Premiér se pokusil chránit si záda tím, že propustil ministra zdravotnictví a svedl vinu na Sahida. Ten v reakci na to využil pouličních protestů k vyšachování svého bývalého důvěryhodného muže. Podle úniku z Middle East Eye webového portálu publikovaného v Londýně, který se považuje za blízký muslimskému bratrstvu, aby byl státní převrat populárnější, platby za elektřinu, vodu, telefon, internet, bankovní půjčky a daně byly pozastaveny na 30 dní a cena základních potřeb a pohonných hmot by se snížila o 20%. Myšlenkou v zásadě je nastolení jakési ústavní diktatury k odblokování patové situace, která trvá od ledna. Může ale Sahid toto všechno opravdu udělat? Ve skutečnosti ano. Ústavní soud, jediný nestranný orgán v této otázce, nebyl nikdy dokončen a proto nikdo nemá pravomoc se k tomu vyjadřovat. Parlament nebyl teoreticky rozpuštěn, ale pozastaven na 30 dní. Na konci této lhůty je však obtížné vyslovit hypotézu o klidném obnovení práce, shromáždění zástupců lidí. Čas ukáže, zda je Sahid geniální státník nebo ctižádostivý diktátor. Faktem je, že kdyby se zítra mělo hlasovat, zvítězil by Abir Moussi, vůdce strany svobodných konstitucionalistů, která otevřeně odkazuje na minulý režim Zine al-Abidin Ben Ali. Průzkumy veřejného mínění ve skutečnosti říkají to, co nelze říci v salonech mezinárodní diplomacie. Jasmínová revoluce a více obecněji politický islám selhaly a tuniské obyvatelstvo touží po starém režimu. Tunisko je krůček od hospodářského a finančního krachu, který by mohl Itálii vystavit vážným rizikům. Jak jsme si již řekli, hlava státu s podporou armády jednou ranou svrhla své hlavní soupeře, premiéra Hishama Makičiho a předsedu parlamentu a vůdce islámské strany Ennahda Rashida Ghannouchiho a nastolila jakýsi ústavní diktát přinejmenším na 30 dní. A zde Alessandro Scipione opět zmiňuje fakt, že poslední pomyslnou kapkou bylo katastrofické zvládnutí čtvrté vlny COVID-19, která srazila zdravotnický systém na kolena a zničila turistickou sezónu. Zásadní zdroj cizí měny v zemi téměř bez přírodního bohatství na vývoz.
Je třeba připomenout, že několik týdnů před tímto bodem obratu byl Sahid na návštěvě v Itálii a zjevně získal podporu italských úřadů ze všech hledisek. Je možné, že tuniský vůdce informoval a možná uklidnil italskou vládu o svých záměrech. Riziko hospodářského a finančního krachu. Teprve 8. července snížila ratingová agentura Fitch dlouhodobý úvěrový rating Tuniska, issuer default rating, tedy výchozí hodnocení emitenta z Bčka na B-, přičemž si zachovala negativní výhled. Podle terminologie Fitch je hodnocení B- považováno za vysoce spekulativní, což znamená, že existuje skutečné riziko platební neschopnosti, ale zůstává omezená bezpečnostní rezerva. Schopnost země platit dluhy a úroky, jinými slovy, záleží o přežití podnikatelského systému. Nová protikovidová omezení, které nařídila Makíčiho vláda uprostřed letní sezóny, rozhodně nepomohly. Snížený ratingu představuje úder tuniským orgánům v probíhajících jednání s MMF. Ministr financí Ali Kouli ze své strany v rozhovoru jasně prohlásil, že Tunisko se musí odvážit s reformami, pokud chce zachránit to, co zbylo z problémové ekonomiky. Ale vzhledem k tomu, že parlament byl zmrazen na 30 dní, jediný, kdo může změnit vývoj událostí, je prezident Sahid, což není zrovna kouzelník kreativního financování. Jak nedávno vysvětlila agentura Agencia Nova, nestabilita Tuniska představuje ve zpětném pohledu otázku národní bezpečnosti pro Itálii. A to jak z hlediska jejich energetických potřeb, tak z hlediska známé problematiky nelegálních migračních toků. Podle údajů alžírské ropné společnosti Sonatrach aktualizovaných k prvnímu čtvrtletí roku 2021, ty, které se vztahují k první polovině, ještě nejsou k dispozici. Itálie dovážela z Alžírska asi 35% svého zemního plynu ze zahraničí, plus 109% meziročně, období leden až březen. Co má Alžírsko společného s Tuniskem? Jednoduché. Alžírský plyn přichází do Itálie přes Transmed, potrubí, které nese jméno Enrica Matteiho, zakladatele Eni, přímo přes tuniské území. Pokud by Tunisko chtělo, mohlo by zablokovat 35% italského dovozu plynu. Stabilita Tuniska je proto zásadní pro energetické zabezpečení Itálie. Nemluvě o přibližně 800 italských společnostech, většina z nich zcela vyváží, přítomných v Tunisku, podle portálu Infomercati Esteri, italské společnosti instalované v Tunisku, smíšené s italskou účastí nebo výhradně s italským kapitálem, zaměstnávají více než 68 tisíc lidí a představují téměř třetinu všech zahraničních podniků. Italské společnosti si přes obtížný kontext posledních let udržovaly své postavení na tuniském trhu. Itálie je velmi zastoupena v odvětvích výroby, zejména textilu, oděvu, energetiky, stavebnictví a velkých staveb, automobilových součástek, bankovnictví, dopravy, strojírenství, elektrotechniky, farmacie, cestovního ruchu a agropotravinářství. Doufáme, že se Tunisko bude moci vzchopit a najít cestu zpět ke stabilitě. Itálie by měla být připravena nabídnout platnou alternativu nezaměstnaným mladým lidem, kteří se rozhodnou spoléhat na obchodníky s lidmi místo na trh práce.
Takže to byla zajímavá analýza Alessandra Scipioneho, ze které plyne, že nestabilizované Turisko představuje pro Itálii jisté nebezpečí hned z několika úhlů. Italským firmám se tedy vyplatí zaměstnat mladé Tunisany v provozovnách na tuniském území, protože ti jsou náchylnější k nelegální migraci. Z Tuniska se dnes jako uvozovkách přírodní bohatství vyváží především nelegální migranti, a to z velké části dle dat policie, navíc s kriminální minulostí. Jedna věc je jistá, ať se jednalo se Sahidem o čemkoliv, s nynějším italským zcela neschopným ministrem zahraničí se nelze spolehnout na uspokojivý výsledek. V rámci vzpomínky na historii Tomáš Doležal na Protiproudu komentuje další provokativní setkání sudeto německého Landsmannschaftu a připomíná některé důležité momenty historie našeho národa, abychom nezapomněli, jak to všechno bylo. O víkendu od 16. do 18. července proběhl v Mnichově další sjezd sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Jeho hlavní hvězdou ovšem tentokrát nebyl žádný sudetský Němec, nýbrž český politik, lidovec a exministr kultury Daniel Herman. Což je politik, jehož hlavní agendou a hlavní činností v posledních letech je právě všemožné poklonkování sudetoněmecké lobby. Za to ostatně na tomto sjezdu obdržel nejvyšší sudetoněmecké ocenění. Daniel Herman své působení popisuje jako usmiřování, anebo také jako stavění mostů. Ale nejedná se o nic jiného, než je snaha o revizi poválečného uspořádání a snaha o politické ústupky sudetským Němcům a jejich politickým požadavkům, včetně těch restitučních. Nedílnou součástí těchto aktivit jsou i neustálé omluvy sudetským Němcům za příkoří, která jim údajně zlí Češi způsobili po skončení druhé světové války tím, že je odsunuli do Německa. Ani zmínka o dějinném kontextu, ani slovo o zvěrstvech, která Němci, včetně těch sudetských, páchali na Češích, na českém národě a na československém státu, minimálně v letech 1938 až 1945. Jako kdyby se historie česko-německých vztahů začala psát až 10. května roku 1945. Ani slovo o statisících československých obětí německého řádění, ani slovo o koncentračních táborech, o plynových komorách, o Lidicích, o Kobylské střelnici či Pankrácké sekyrárně. Ani slovo o vyhlazení prakticky všech českých Židů a českých Romů. A pokud tam někdy náhodou německá okupace českých zemí zmíněna je, tak pouze jako záležitost určité skupiny nacistů, důsledně bez uvádění jejich národnosti a státního občanství. A zároveň je tato okupace se všemi jejími temnými doprovodnými jevy stavěna na stejnou úroveň s poválečným odsunem Němců ve stylu Němci ublížili nám, my jim. Němci se nám omluvili, teď je tedy řada na nás, jsme jejich dlužníky. Daniel Herman letos v Mnichově charakterizoval poválečný odsun Němců jakožto pomstu vítězů, která by ústila ve vyhnání německých krajanů. Bavorský premiér Markus Söder na sjezdovém jednání rovněž označil poválečný odsun Němců z Československa za nespravedlivý. A v obdobném tónu ostatně hovořila v roce 2018 i kancléřka Merkelová, když prohlásila, že pro vyhnání Němců ze zemí střední a východní Evropy po druhé světové válce neexistovalo morální ani politické ospravedlnění. Zpochybňování výsledků druhé světové války a z nich vyplývajícího poválečného uspořádání je tedy oficiálním programem německé vládní a politické reprezentace. Co se týče české politické scény, Karel Schwarzenberg v památné předvolební prezidentské debatě s Milošem Zemanem v roce 2013 uvedl, že dnes by prezident Edvard Beneš za prosazování odsunu Němců stanul před Mezinárodním trestním soudem v Hágu jako obžalovaný ze zločinů proti lidskosti.
A v českém politickém i mediálním prostředí poslední dobou čím dál častěji zní hlas, že poválečný odsun sudetských Němců byl pouze dobově podmíněnou záležitostí, kterou lze částečně pochopit jedině v souvislosti s hrůzami druhé světové války. Ale z dnešního hlediska už jde o nepřijatelný exces, který je v rozporu s lidskými právy. Podle Hermana a spol. Jsme zřejmě měli po skončení druhé světové války sudetské Němce, kteří se v drtivé většině případů aktivně podíleli na veškerých zločinech a svinstvech německé okupační správy, a kteří podporovali Heydrichův plán konečné likvidace Čechů, přátelsky obejmout a říct jim slovy české filmové klasiky. 360 tisíc vražd už stačí, drahoušci. Pojďme nyní společně budovat světlé zítřky. A jejich předáka, K.H. Franka, jsme místo na šibenici měli zřejmě poslat do ministerského křesla ve vládě česko-německého národního porozumění. Tento přístup nelze ani na vteřinu akceptovat a vyžaduje tvrdou a jasnou odmítavou reakci. I, nebo možná hlavně, politické rovině. Odsun sudetských Němců byl naprosto v pořádku. To z tehdejšího i z dnešního pohledu. Byl nejen spravedlivou odplatou za jejich podíl na rozbití Československa a na následné okupaci českých zemí se všemi jejími zločiny, terorem a masovým vražděním Čechů, ale hlavně byl politicky a strategicky naprosto správným a jediným rozumným řešením poválečné situace v obnoveném Československu. Byl řešením, které umožnilo Československu a jeho následnickým státům České a Slovenské republice přežít v samostatné podobě ve stávajících hranicích a v míru až do dnešních dnů. A byl řešením, které vycházelo z absolutního konsenzu všech tehdejších relevantních československých politických stran i společensko-názorových proudů a i z absolutního konsenzu vůči státu vítězné protiněmecké koalice. Německá menšina v Československu byla od nástupu Hitlera a jeho strany NSDAP k moci aktivním nástrojem nacistické expanzivní a agresivní zahraniční politiky. Cílem naprosté většiny jejich příslušníků a celého jejího politického vedení bylo rozbití Československa a připojení území, kde Němci tvořili v Československu majoritu, k Německu. A to nikoli až od 30. let 20. století, ale již od samého počátku existence Československa, kdy sudetští Němci hned na sklonku roku 1918 zahájili ozbrojené povstání s cílem odtržení těchto území od československého státu a jejich připojení k Německu, respektive k Rakousku. Naprostá většina sudetských Němců podporovala nacismus a Hitlera od počátku až do hořkých konců. V posledních československých předválečných parlamentních volbách v roce 1935 volili sudetští Němci z více než 70% jasně pronacistickou Henleinovu sudetoněmeckou stranu. A v posledních svobodných československých předválečných volbách vůbec, kterými byly obecní volby v květnu roku 1938, tuto stranu volilo již 90% sudetských Němců. A nesmíme zapomenout ani na to, že po záboru pohraničního území Československa Německem na podzim roku 1938, kdy zde vznikla říšská župa Sudety, Reichsgau Sudetenland, jakožto součást Velkoněmecké říše, si naprostá většina sudetských Němců zcela dobrovolně zvolila německé občanství. V době odsunu již tedy několik let nešlo, a to z jejich vlastního rozhodnutí, o občany Československa, a tedy ani o žádné naše krajiny. Odsun tak také de facto finálně realizoval jejich letité přání na návrat Heim ins Reich, domů do říše. Odsun Němců byl tedy principiálně naprosto oprávněný, z tehdejšího i z dnešního pohledu. Byl oprávněný historicky, politicky i morálně. A také byl celá racionální, a to oboustranně. V tom smyslu, že s jistotou zabránil vypuknutí živelné občanské války, tedy v případě, že by k odsunu nedošlo, na etnickém základě. Války, která by mimo jiné přinesla i masovou eskalaci protiněmeckého násilí. Uvědomí hrůz, které Němci na Češích napáchali, docela pochopitelnou. Odsun tedy také pomohl ušetřit životy tisíců sudetských Němců a v posledku jim umožnil začátek nové existence v Německu.
Sudetští Němci a jejich potomci si tedy v zásadě nemají absolutně na co stěžovat. Nehledě na to, že poválečnému odsunu Němců předcházelo v letech 1938 až 1939 vyhnání Čechů z tzv. Sudet. Pro mnoho sudeckých Němců byl tedy naopak odsun výhrou a záchranou, protože v zájmu spravedlnosti měli být v Československu souzeni za vlastizradu i za další zločiny, které páchali během druhé světové války na našem území a na našem národě. Není pravdou ani to, že odsun Němců z Československa proběhl na základě uplatnění nějaké kolektivní viny. Z odsunu bylo vyňato cirka 250 tisíc českých Němců, tedy okolo 10% jejich celkového počtu, kteří se aktivně podíleli na protinacistickém odboji. Ti si zaslouží navždy naší úctu. A nesmíme zapomenout ani na to, že myšlenka poválečného odsunu Němců měla svůj původ v prostředí domácího československého protiněmeckého odboje, tedy mezi lidmi, kteří od prvního dne aktivně vystupovali proti německé okupaci své vlasti s nasazením životů, které v mnoha případech obětovali za budoucí svobodu našeho státu. Byli to lidé, díky nímž bylo poválečné Československo považováno za nedílnou součást skupiny vítězných států. Ten, kdo dnes odsun zpochybňuje, tedy zároveň šlape po jejich památce a po jejich odkazu. Americký politický filozof Robert Nisbet kdysi napsal, že skutečná a opravdová konzervativní politika musí dát hlas i mrtvý. Je v tom hluboká pravda. Proto je ve všech debatách o sudetoněmecké otázce nutné a nezbytné mít především na paměti osudy českých vlastenců a odbojářů, vojáků i civilistů, kteří se postavili německé okupační moci a kteří v tomto boji položili své životy. Jména některých z nich si můžeme přečíst například na stěnách jízdárny ruzyňských kasáren, kde se na místě někdejšího popraviště nachází citlivě zrekonstruované pietní místo. Na cihlových zdech jsou zde dodnes zřetelné a patrné stopy po kulkách německých popravčích komand. A je třeba se ptát, co by tito naši národní hrdinové říkali dnešnímu klanění se části české politické třídy sudetským Němcům. A jak by asi reagovali na některými českými politiky podporovanou myšlenku uspořádat příští sudetoněmecký sjezd v České republice. A jaký by na to měli názor třeba kapitán Morávek, Jan Kubiš anebo Josef Gabčík. Z úcty k ním a ve jménu nejvlastnějších českých národních zájmů je pak přípustná pouze jediná odpověď adresovaná reprezentaci sudetských Němců a jejich páté koloně v České republice. Nikdy, Herr Hermann und Herr Posselt.